Plno rozzářených úsměvů, dětského smíchu a radosti. Takový byl dětský den se zdravotníky pořádaný Centrem lůžkové péče CELOP. Celodenní program, který byl nabitý aktivitami, měl nejenom děti potěšit, ale i přiblížit a ukázat prostředí a fungování zařízení. My jsme otevřenou nemocnicí, snažíme se otevřít veřejnosti, ukázat nejenom lidem a spoluobčanům ze Dvora Králové nad Labem, ale ze širokého okolí, co vlastně umíme, co tady děláme. Je to den se zdravotníky, to znamená se zdravotními sestřičkami, s lékaři, ty všechny tady dneska potkáte. Jedním z hlavních partnerů dětského dne byla Všeobecná zdravotní pojišťovna. Spousta dětí, je to tady nádherný, my to tady máme rádi, jsme tady opakovaní. A je to tady úžasný, v tom prostředí krásný. Vedle aktivit pro děti se v poslední době velmi věnuje prevenci. Jako našich benefit, jak jsme si připravili, když by bylo něco potřeba a klienti neznali ty naše výhody a bonusy. A máme tady i výživovou poradkyni, takže kdo se potřebuje zastavit a chce si dozvědět se o svém zdraví a jak ještě lépe, tak aby věděl. Zkrátka dětský den v centru lůžkové péče se povedl a takto povedená akce je především vizitkou dobré práce zaměstnanců zařízení. Všem zaměstnancům centra lůžkového ošetřovatelské péče, protože připravit v rámci svých denních povinností, svých směn, svých nočních směn, svátku 24-hodinové péče o naše pacienty, dětský den je aditivní věc, kterou oni dělají a věřím, že s láskou a jsem na ně patřičně hrdý, takže naprosto skvělý. Děkuji zaměstnancům. Mili, vyleď.